už mi někam přijde. Vyházíme cikány a všichni říkají, že je dobře, že jste vyházeli. Čím to je? Asi, oni, asi se jim o tom zdálo v noci, tak to říkají, nebo proč. Takže lidi vám fandějí. Stavě, cikán, který tady byl. Jenom fanděj. Ale jenom fanděj. Hokej, háky jde jenom nám.